Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. Školní poradenské pracoviště jako základ dobré komunikace ve škole. Dalším školním poradenským pracovištěm, kam jsme se vydali, je školní poradenské pracoviště na soukromém gymnáziu Jana Palacha v Praze. O fungování místního školního poradenského pracoviště nám vyprávěla školní psycholožka Nora Jakobová. Nacházíme se v budově gymnázia Jana Palacha, což je čtyřleté soukromé gymnázium, které je typické tím, že má menší počet studentů, asi kolem 170, což umožňuje přistupovat těm studentům s takovým, bych řekla, individualizovanějším přístupem. A vlastně ta naše škola je všeobecného zaměření, takže není vyprofilovaná nějakým oborem, ale jako z hlediska řad těch uchazečů jsme vypozorovali, že sem hodně chodí studentů třeba nějak jazykově zaměřených, pro které je cizí jazyk nějakým způsobem důležitý. Zároveň bych i tu školu definovala tak, že je velmi inkluzivní, že opravdu v reále v každé té třídě prostě vyskytují studenti s nějakou speciálně vzdělávací potřebou, ať už prostě s poruchou pozornosti nebo specifickými poruchami učení, a nebo i tedy závažnějšími typy potřeb, jako třeba studenti s Aspergerovým syndromem nebo s nějakým tělesným postižením, zrakovým, sluchovým a podobně. Takže si myslím, že jsme škola, ve které každý se cítí nějakým způsobem přijatý. A jako ta různorodost, i třeba kulturní, se tady prostě objevuje jako přirozeně a nikdo se nad tím úplně nepozastavuje. V podstatě nám se tady i mísí ty funkce v tom, že třeba i preventivní aktivity zařizuju já, takže bych se mohla nazývat i metodikem prevence. Ale tím, jak jsem zmínila na začátku, že jsme malá škola, tak úplně asi na ty funkce nehrajeme. A dalšími členy jsou právě poradkyně pro nadané studenty, protože se snažíme už od prvního ročníku jako odhalit, kdo je na něco nadaný. Práci s nadanými studenty se věnuje Anna Koktová. Působím na gymnáziu Jana Palacha ve školním poradenském pracovišti a věnuju se nadaným studentům. Jak přesně funguje vyhledávání nadaných studentů? A kdo je vlastně nadaný? A tak když přijete do školy jako student, asi vás čekají nejdříve informace, které ode mě dostanete. To znamená možnosti, jak vlastně to svoje nadání rozvíjet. To znamená, co pro to můžete udělat, aby se tady ve škole v tom, co vás zajímá, co máte rádi, čemu se chcete věnovat, abyste se posunuli dál. Máme jak nadané studenty v oblasti sportu, tak nadané studenty v oblasti přírodních věd, takže to jsou všechny typy nadání. Při podpoře nadaných studentů je důležitá komunikace mezi vyučujícími navzájem. Více k tomu říká Anna Koktová. Ideální je, když vyučující vlastně těch jednotlivých předmětů dá informaci o tom, že student vyniká například v matematice. Pak vlastně na naší škole máme nabídku různých soutěží. To máme na webu školy pod hlavičkou Něco extra. Ale myslím, že jsme se posunuli dál, protože studenti už nemají v takové oblibě zúčastňovat se různých soutěží. Prostě dělat nějaký produkt jenom proto, aby se zúčastnil nějaké soutěže, někde se teda umístili a dostali nějaké ocenění, ale čím dál tím více k nám přichází studentů, kteří už vlastně ví, co by chtěli a chtěli by se právě v tom rozvíjet. Takže se domnívám, že rozhodující teď pro rozvoj vlastně nadání na naší škole je seminář Open Space, který máme ve třetím a čtvrtém ročníku. A tam vlastně studenti po konzultaci se mnou vlastně se mohou věnovat mimo školu co preferují. Tuhletu pozici zastávám už několik let a původně to bylo vlastně reakce na koncepci pro nadané studenty na ministerstvo školství, která teď 2020 skončila a nic nového tam není. Je tam jenom vlastně podpora sportovně nadaných teda studentů. Tak my ten Open Space seminář taky nemáme dlouho. Velký podíl studentů si tam například volí CTM kurzy.
To znamená, že dělají v angličtině téma, které dál zajímá. A to máme studenty jako velice šikovné, že mají vysoké hodnocení, takže to je taková třeba jedna skupina studentů. Ale pak jsou to studenti, kteří se třeba věnují činnosti u filmu. Takže tam je ta pestrost velká. A nebo si mohou vybrat teda potom přímo třeba jako náplně stáž někde. Teď to v době toho koronaviru bylo složitější, ale je to třeba otevřená věda na Akademii věd. Nebo jsou to stáž, že si je přímo domluví na nějakém pracovišti. Ale co když ani na daným nejde všechno stejně dobře? V naší škole hledáme vždycky cestu k rozvoji toho nadání, ale zároveň se hledá vlastně cesta i v těch ostatních předmětech, kde ten student teda v úzovkách není tak nadaný. Dřív to bylo tak, že jsem vlastně já, potažmo Nora, informovali na poradách, nebo jsme se tak zastavili, třeba jsme si něco řekli, vyměnili jsme si informace, ale myslím si, že je právě důležité dojít za tím vyučujícím, udělat si ten čas, posedět s ním, probrat tu třídu po nějaké době, třeba v říjnu, na konci října, to už bylo 2 měsíce, a vlastně takhle podchycovat to nadání hlavně u studentů teda prvních a druhých ročníků, protože v tom třetím ročníku tam už si volí vlastně ten seminář, to Open Space, a ve čtvrtém ročníku také. Co motivuje Anu Koktovou k práci s nadanými studenty? Tak já si myslím, že rozhodující je, aby to člověka bavilo, protože mě vždycky těšilo, když studenti dosahovali v něčem výborných výsledků, a těšilo mě, že byli v různých oblastech daleko lepší, než jsem já. Mě to opravdu jako těšilo, protože jsme kolegové, každý jsme na nějaké teda úrovni, takže si myslím, že tam je rozhodující to, aby člověk to chtěl dělat a aby vlastně měl chuť vlastně vytvářet třeba ten seminář, protože já ho taky postupně vytvářím, každý rok získávám nějakou vlastně zkušenost, kterou tam další rok musím zapracovat, takže si myslím, že to je hlavní. Pokračuje školní psycholožka Nora Jakobová. Potom tady máme poradkyni pro studenty s odlišným mateřským jazykem. Jak jsem před chvíli zmiňovala, tak vlastně se tady vyskytují studenti, jejíž pro něž čeština není tím častorodným jazykem, anebo jsou z bilingvního prostředí. Tam samozřejmě musí projít cítem přijímaček, které jsou z českého jazyka, ale mnohdy právě se u nich liší ta úroveň té běžné mluvené češtiny a třeba toho akademického nebo jazyka, kterou potřebují prostě pak v těch výukových předmětech. Takže tahle ta kolegyně jim v tomhle pomáhá. Problematika žáků a studentů s odlišným mateřským jazykem je stále víc aktuální na všech typech škol. O své práci dvojjazyčné asistentky nám vyprávěla Ivana Hasalová. Jsem nejen vyučující francouzštiny a výtvarné tvorby, ale také dvojjazyčný asistent. Tuto pozici jsem začala dělat vlastně v loňském roce, který byl velmi specifický, takže jsem se nedostala úplně k práci tak asi, jak by to mělo nebo mohlo vypadat. Takže jsem se zaměřila na konkrétní studenty, kteří mě oslovili, nebo jsem je oslovila já na základě informací od kolegů, a pracovala jsem s nimi formou konzultací online, kdy podle jejich požadavků jsme se zaměřili jak na procvičování samozřejmě češtiny, takže jsme dělali nějaké testy, nebo jsme probírali třeba jejich konkrétní texty, které tvořili na další jiné hodiny, na jiné předměty. Vlastně jsme zkoumali jazyk takový, jaký je, a samozřejmě jsme se vraceli i k tomu třeba, co oni znají ze svého jazyka rodného, a snažili jsme se to kloubit, takže jde asi o to, že poslouchám, co potřebují, a snažíme se společně najít nějakou cestu. Byly to individuální konzultace. Nevím, jak se to tady dělalo předtím, protože tady zpracovalo si spíš s nějakou větší skupinou, ale tím, že prostě byla doba covidová, tak ti studenti, protože jsou z různých ročníků, je to tak, že já jsem vlastně měla loni jednu z prvního ročníku, jednu ze třetího ročníku, která byla letos maturovat, takže jsme se zaměřili spíš na ten maturitní předmět jako češtinu, takže na vyloženě testy k maturitě. Distanční výuka se dotkla samozřejmě i studentů cizinců. Letos uvidíme, jak to bude, protože ještě nejsme v kontaktu, takže nevím, ale určitě budeme pokračovat se čtvrtým ročníky. Když by někdo potřebuje
pomoct, tak se na mě třeba i obrátí rodiče sami. Že vlastně jako chtějí, aby ta iniciativa vzešla ode mě, protože ty studenti třeba mě neznali v tom prvním ročníku. Takže se mi oslovila a oni třeba shledali, že ten problém nemají, což je taky jako vlastně tak nějak jako odmítnutí toho, že já teda mám třeba trošku problém s jazykem, tak je nechávám být a ať si tomu dojdou sami, protože mě přijde vlastně jako už zbytečný do něčeho tlačit. Čekám, co jako vyplyne, samozřejmě konzultuju to s kolegy, vždycky se jich ptám, jak na tom jsou, jestli je teda potřeba ještě nějak zasáhnout, ale já si myslím, že tady v tomto volnosti je hodně důležitá, zase aby se necítili nějak ostrakizovaní nebo nějak, že se na ně zaměřujeme. Máme tady, co teda konzultuju teďka aktuálně, tak je vlastně jedna slečna z Ruska, potom tady máme Američana, máme tady i Vietnamku, nebo Polku třeba. Tam jde o to, co vlastně zažili na té třeba základní škole, protože třeba konkrétně ta slečna z Ruska, tak chodila prostě na ruskou základku. Neměli to gro toho českého jazyka, takže tam se hodně musí dohánět třeba v té gramatice nebo ve slovosledu. Žila v Čechách, ale chodila do ruské školy. Takže tam se opravdu setkáváme i s tím, že třeba nezná význam slova tak dokonale, že jako hledá ta slova a musíme tak společně na to přijít, ale myslím, že nám oběma to je ku prospěchu určitě, takže to mě baví. Co se týče vlastně vyučujících prváků nebo třídních učitelů prváků, tak je vždycky na začátku oslovím a vlastně i děláme si takový seznam interní, kdy vlastně u každého toho studenta se řekneme, jestli má nějakého bilingvního rodiče, jestli vyrůstal v nějakém tom cizojazyčném prostředí a tak. Takže oni ví a vždycky mi napíšou, že je potřeba něco s někým vyřešit. Jaké kurzy a webináře Ivaně Hasalové pomáhají? Já teda se hodně účastním vlastně kurzu, který dělá Meta, takže to je pro mě takový zásadní. Byla jsem na několika online webinářích. Nebojte se toho, protože se toho hodně naučíte. Jak říká Nora Jakubová, školní poradenské pracoviště na jejich škole má ještě další pozice. Pak poradenské pracoviště ještě čítá poradkyni pro vzdělávání učitelů, což je kolegyně, která se zaměřuje na rozvoj učitelů v tématech, co zrovna ve škole potřebujeme. V současné době hodně pracujeme na tématu formativního hodnocení a rozvoje klíčových kompetencí studentů, tak tohle je něco, co ona zastřešuje. Poslední členové, teď nebo spíše členky, jsou asistentky pedagoga. Máme dvě asistentky pedagoga právě k těm integrovaným studentům, o kterých jsem se zmiňovala. A vlastně pomáhají jednak teda samozřejmě ve výuce, ale i mimo výuku třeba pomáhají připravovat učitelům nějaké materiály do hodin, konzultují s rodiči a tak dále. Takže tohle je jako ve zkratce to poradenské pracoviště, které si myslím, že velmi dobře jako spolupracuje i třeba s jednotlivými učiteli, s vedením školy, takže je to taková jako propojená součást a některé ty osoby, o kterých jsem mluvila, jsou zároveň vyučující. To znamená, že třeba poradkyně pro nadané studenty je zároveň vyučující. A ještě jsem zapomněla teda vlastně zmínit výchovnou poradkyni, což je taky vyučující, která vlastně zároveň plní tuto funkci a spolupracujeme právě v případech, kdy řešíme nějaké třeba kázeňské problémy, anebo případně při karovém poradenství, kdy třeba děláme nějaký skupinový program, tak si ji tam vezmu a spolupracuje se mnou. A jak se vůbec vyvíjelo školní poradenské pracoviště na gymnáziu Jana Palacha? Jaké další úkoly a výzvy je čekají? Vývoj vlastně se hodně odvíjel od té, řekla bych, takové té koncepční celorepublikové situace z hlediska školních psychologů. V podstatě ten úplný začátek byl program poradenství škola povolání, což byl program pro Prahu pro rozvoj právě školních psychologů do škol. A to tady byla moje předchůdkyně, která vlastně zakládala vůbec poprvé, vlastně byla v té funkci školního psychologa v rámci školy jako koncepčně a následně spíš se tak rozrůstalo to poradenské pracoviště. Já když jsem sem nastupovala 2007, tak vlastně se ten program poradenství škola povolání ukončoval a následovaly ty programy VIP 1, VIP 2, což bylo vlastně pak už celorepublikový projekt. A následně při tom rozvoji dalším a dalším, jak to narůstalo, tak jsme spíš využívali vlastní projekty, že jsme si prostě napsali nějaký třeba projekt z evropských fondů a následně tam jsem se
se snažila vždycky jako posílit něco z toho, z těch složek poradenského pracoviště. No a když se vrátím víc teďka k současnosti, tak hodně pomáhají ty šablony, které vlastně pomáhají některý z těch funkcí vůbec etablovat. Mm-hmm. Typu ta právě kolegyně, co je poradkyně pro studenty s odlišným mateřským jazykem. Tak to bylo vlastně primárně zřízeno v rámci těch šablon. Případně ještě chvilinku jsme tu měli funkci, to se jmenovalo školní asistentka, což na některých školách ještě zůstalo, ale někde ne, což bylo něco vlastně jakoby mezi asistentem pedagoga, v podstatě nějakým jakoby školním poradcem, takový mix, což taky souvislo vlastně s jednou z těch šablon. No. Takže se, myslím si, že vedení školy od počátku, to si myslím, že je důležité říct, jako nakloněné vůbec tohle to tady na škole mít a vnímá to jako velkou výhodu, ať už pro vyučující nebo prostě pro studenty, a už si to asi ta škola bez toho ani představit neumí. Jo. A v počátcích, když třeba když já, kolegyně nebo já jsme začínali, tak i učitelé pořádně nevěděli, k čemu tady ten školní psycholog je. Byla to tady nějaká taková osoba podivná, co neučí a co se tady tak jako zjevila. A pak postupem času jako zjistili, že vlastně to k něčemu užitečné je. Pak když jsem odcházela na rodičovskou, tak jsem předávala té kolegyně, co zastupovala, a byla jsem moc ráda, že se to udrželo dál, protože fakt dalo, ty začátky dali opravdu velkou práci tu důvěru vybudovat a následně vlastně udržet, protože i ty učitelé, někteří zůstávají stejní, někteří se mění, tak aby tam ta kontinuita byla. Což si myslím, že bylo hrozně důležité, aby se to systémově podpořilo, protože na mnohých školách pak to končí s koncem nějaké šablony, nějakého grantu, a ty psychologové najednou to, co za pár let se snažili budovat, prostě musí zavřít a nikdo tam už třeba nový není. Jo. Takže to si myslím, že taky asi důležitá věc. Pro mě se i u studentů, protože když třeba řeknu ten příklad i toho, když jsem potom byla na rodičovské se svými dětmi doma a vracela jsem se, tak jsem byla zase neznámá osoba. Tak vlastně i u studentů, i u těch učitelů si myslím, že funguje to, že tam člověk prostě jako je přítomen, a nemyslím teď v té své místnosti, kde jako si sedí, ale vlastně v rámci té školy. Takže jako, že se prochází prostě po té škole, po těch chodbách, jako kontaktuje, nebo tak běžně si lidsky povídá s někým, koho potká, vyskytuje se prostě na akcích školy, jo, typu prostě, já nevím, den otevřených dveří nebo třídní schůzky, kde i ty rodiče vlastně pak pochopí, co tam ten člověk dělá, můžou to třeba vysvětlit těm dětem, nebo na takových těch jako poradách ve škole, kde zase může víc o té své práci třeba mluvit a ty učitelé hned vidí, jako, proč tam je, nebo co je ta jeho funkce. Jo, a začít asi jako takové hlavní doporučení, začít něčím, co je tomu psychologovi jako blízké nebo v čem se cítí jako jistý, a nějakou jednu takovou dílčí věc třeba představit těm učitelům, s tím začít a potom postupně na to třeba nabalovat další nějaké koncepčnější, složitější věci. Takže to si myslím, že hodně pomohlo. Zároveň jako i s tím nějakým způsobem jde pracovat pak cíleně. Třeba když potom v tom sboru se vycizilují kolegové, o kterých jako člověk vidí, že tomu pořád nerozumí, nebo nějak to neberou, nebo prostě není jim to blízké, tak i pak vyloženě se s tím člověkem i o tom pobavit, jako jo, vysvětlit mu to, nebo říct mu to ještě nějak individuálně, aby tomu porozuměl, případně mu konkrétně něco nabídnout, co by mu mohlo být užitečné a tak dále. No. Ale rozhodně takhle jako vždycky to chce opravdu čas, a nenechat se tím odradit, že někdy ty začátky nejsou úplně jako růžové. Hodně závisí i na tom vedení školy, pokud to vedení je na něm zřejmé, že to taky chce a také mu to připadá užitečné, tak si myslím, že se tak postupně do toho sboru jako rozšíří. No. Tak v jiném světle a následují různé jako programy na různá témata, co vždycky si to tak rozvrhnu podle toho, co vím, že většinou v tu dobu bývá potřeba, že tak u prvních ročníků často je to o tom, jak se učit efektivně, jak jakoby vůbec tomu přistoupit, protože často z těch základních škol buď se učit nemuseli, anebo to mají nastavené nějak jako ne zas tak efektivně, takže třeba v prvním čtvrtletí bych řekla, jako absolvují takový jako workshop se mnou na tohleto téma. Pak ještě je takové testování prvních ročníků, jejich jako předpokladů pro studium, kde můžeme podchytit buď ty nadané studenty, o čemž asi bude mluvit kolegyně, nebo i ty studenti, co s něčím mají prostě jako obtíž a zase třeba nabídnou doučování nebo něco podobného.
A pak jsou to programy se třídou, které vedou učitelé, mají vždycky každý měsíc třídnické hodiny. Měli to teda i online, když to bylo. Případně tam právě přizvou mě a zaměříme to nějaké aktuální téma. Takže když byl ten lockdown, tak jsme hodně řešili právě, jak to zvládají, co jim pomáhá, co by ještě mohli dělat. Dávali si vzájemně tipy, rady, aby jako co dělají, aby se z toho nezbláznili. takže to tomu, co zrovna aktuálně je. Máme to i pojaté trošku neformálně, že dělají třeba učitelé třídnické obědy, takže se společně dají oběd a u toho si třeba povídají. Když ta třída má ráno čas, tak jsou to snídaně. Iniciativy jsou právě programy třeba skupinové toho kariérového poradenství, kdy vlastně se už zaměřujeme na to, aby se poprvé nějak jako strukturovaně zamysleli, protože o tom samozřejmě přemýšlí, ale jako tak nějak pod vedením toho, jak o tom přemýšlet, na co si ještě zaměřit, kde ještě mohou jako načerpat informace. Takže to je ve druhém ročníku, hodně se to prolíná. Ve třetím ročníku pak děláme takovou velkou akci, kdy pozveme naše absolventy z různých oborů a ty si už jakoby od těch každých tříd, pro které to je, pro ty třeťáky, řekneme, jaké obory by je zajímaly, snažíme si ty absolventy jako kontaktovat a uděláme takový jako setkání, takový jako menší gaudamus, kdy si udělají stolečky, sednou si a ty naše studenti to obchází a ptají se prostě, jak se tam studuje, jak se na to připravoval. A jsou zajímavé i takové ty příběhy, že někdo něco jde studovat a pak toho zanechá a pak jde dělat něco jiného. Takže tam zveme i tyhle, aby oni věděli, že ta volba jako není až zas tak jako jednoznačná, definitivní a dá se s tím nějak jako, jako v tom životě vždycky nějak přizpůsobit, co zrovna jako se děje. A případně, jak jsem říkala, že se střešují i různé ty jako preventivní programy, tak právě na různá aktuální témata, třeba poruchy příjmu potravy, což teď v době covidu jako hodně vzrostlo, nebo z Nevypu, z Duši rádi spolupracujeme na takových workshopech právě o duševním zdraví a prevence vlastně nějakých duševních onemocnění a tak. Vždycky se to i vyvíjí, jaká téma to třeba těch preventivních aktivit jsou. Jednu dobu to bylo jako hodně silně téma multikulturní, to taková ta živá vlna toho, tak to jsme tehdy jako hodně na to kladli důraz. To už si teď myslím, že jako ta současná generace, co tady je, už je víc taková tomu otevřená a nějakým způsobem přirozeně to jako bere. Zase teď jsou aktuálnější jiná témata. No, ještě kromě toho všeho, co jsem zmiňovala, třeba i téma právě té genderové identity, sexuální orientace a těchto věcí, což i v době právě covidu došlo. Tady třeba přímo ve škole jsem měla nějaké konzultace, kdy došlo k nějakému uvědomění si, jak to tady v téhle oblasti mám. Takže to jsou zase jako jiná témata. Takže vždycky vycházím hodně z toho, co si myslím, že je jako živé a to se buď dozvím přímo od těch studentů, nebo třeba ty učitelé to podchytí na těch třídnických hodinách a řeknou mi, co se jim zdá, a nebo vyloženě z té třídy samotné, když jako já tam mám nějaký program o něčem jiném a zjistím, že to tam žije něčím, tak se to snažíme jako podchytit. No,